pod Hrušovským mostem a koukám, že se to zvedlo. Tady je vlastně ten ukazatel, ještě to není jak úplně brutálně, ale není to ani ještě vylité úplně z koryta nic. Ale je to, tady tam to teče jak cít, že to je jasné. To nějak brutál to není, no. Myslel jsem si, že to bude víc. Jo, protože Ostravica má, mně se zdá, nějak 200 a Odra 300 prutok, jo. A říkám 500, jak říkám, to už je dobré, že, ale ještě to není nějak brutálně, no. Jdu to ještě z mostu nakamerovat. Tak to vypadá. Máme ten barák. Vypadá to šíleně, že? Teď je z toho tok jak cip. No. Všechno kurva, jede to šíleně. No. Je to jak tu plave tam ty dřeva, že? No, jdu se schovat, bo je nečas jak skýňa. Tak jsem tady v Bohumíně. Ne v Bohumíně, na Vrbici. Od tady u toho mostu, že? Který vede do Polska. Jak je dálnice, že? A to a... Tak se to zvedlo. Tak se to brutálně zvedlo. Ty vole. No. To je zvedlé od takových 7 metrů určitě. Šílenství. Ty vole. A ještě se to asi zvedne, že? No. To je bordelu, ty vole, stromy. To ani... Na tom videu to tak nejde vidět, ale... No, ty stromy úplně, no to je prout, to je šílené. Šílené, fakt. Neskutečné. Ty vole, tady to je taky bordel. Plave velký. No. Šílené jako fakt. Ty vole. No. Je tady taký bordel. Se tady zachytává chůra o ty stromy, že? No. Bude tlačit chůra na ty stromy. Kurva, doufám, že vydrží, no. No. Teď se tady další bordel zachytává. Šílenství prostě. Fakt. Prout úplně brutální. Tak ještě tady záběr. Od toho mostu, jo. Ty pilíře, oni mají takových... No fest. Mají minimálně, já nevím, kurva kolik, 5 metrů určitě. Možná víc. Jo, to jsem tak střelil. No, tady je cyklostezka, že? Ty se ještě dá. Tady to vypadá jak na těch velkých řekách teď. Ty vole. No, pěkné, kurva. Bordelu plave, ty vole, Polaci to tam všechno budou mít. Teď jsem tady na našem místě. Vidíš to? Kurva. To je to, když tam spadnou, tak jedeš až do Baltu. No. Šílené, kurva, šílené. Zatím to drží, no, ale ještě trošku se to zvedne a tam se to vylije už, kurva, do toho Muglinova. Šílenství. Tak Zantošek máme řeku, no. Tam jsme někde seděli, Marian, posledně s Danem. Pěkně to teče, no? Krása. Takže Antošky jsou tež odepsané. Asi. Tam teče řeka.
Každopádně to tady vypadá teď hodně dobře na chytačku. Podívej se. Podívej se, tady vizera. Tady se ryby schovají, to je v klidu. Tady je to stavra. Tady to leteče, to stojí. Já myslím, že tady budou ryby schované v těch keřech. Tady to bude v klidečku. Tady půlka stojí. Půlka sotva plíne a tam zároveň teče ryby. Ďábel. Tam je to půlka zaplavené ještě. Vidíte tam, takže tam je zároveň. Tady je tak metr a půl hloubky. Skoro máme tu rytek. Takhle to vypadá pod rudou. Podívejte. Voda v patách tady. To je sklad. Mrvice, jak se zvedla, jo? Odra se vylila tam u mostu vzadu, jo? Dívej se, úplně se zvedla a tady potok, jo? Teče a dívej se, tu už auta stojí vzadu, jo? A furt to stoupá, jo? Kamiony tam vzadu jsou už zaplavené. Jo, a furt to jede nahoru, tak ať víš, tam už se prostě nedostane člověk, za hodinu kurva to se přelije tady přes ten cyklostezku a už to bude úplně prdeli. No. Dívej se, teď jsme na Antoškách, dívej, tu je ten most, pod kterým se parkuje vždycky a my jsme vylezli nahoru, dívej se, tu je normálně proud a tady je vlastně ten most, že, přes to tady, že? Ta cesta, že, která dělí vlastně ty dva rybníky, že? A dívej, to je zaplavené celé a normálně to tu proudí jak na Odře. Dívej se. To jsou Antošky, to není Odra. Ty vole, dívej se. Normálně to je, chudáci normálně tu mají celé, ale fest to mají zaplavené, fest. Fest to mají zaplavené. Ty domy tady. Ty vole, to oni jsou evakuovaní, ne? Tady nikdo nemůže být, že? Kdo by tu byl? Fakt. Aha, já jsem právě čekal, že si vemeš. Já nemám vůbec. Nemáš? Vidíš se, kurva, tady je normálně půl metra. Vody. Tak to teče prostě. No, vyplavený ten rybník tam vzadu. Štěrkovna vyplavená. Takže voda byla tady pod ten křak. No, on těsně nad tím křakem valila voda. I na všecko potom valilo do štěrkovny a přes cestu. Slabý. No, tam slabý odtok ze štěrkovny. Všecky ryby jsou tady, v té části, přes rameno a řekou dolů. Jsou tady rybaři? Tam je nádrž, no. Tam je bazén. No, tam je úplně bazén. Rybník chovný, vyplavený.
Tam je jez. Takže voda valila. Voda byla až kde? Tady. Je všecko tam vyplavené, ty chaty kolem řeky, tam kolem řeky jsou chaty, to je všecko vyplavené, ty baráky. Takže povodňová hráz tady absolutně nezafungovala. Navíc z toho vznikne tam jezero. Takže buď to odteče samo, nebo se to bude muset vyčerpat. No, tady taky, tady to odteče slepým ramenem. Ale spousta ryb už je na poli. Tady je takové pole a už je tam spousta ryb. Tady z tamte štěrkovny. Z tamte štěrkovny. No, tam je štěrkovna a vyplavená celá štěrkovna. Takže plno ryb, takže potřeba potom broďáky a slovit ty ryby a hodit to potom do řeky. Do řeky nebo ka štěrkovny.